Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou dvojnásobní mistři světa Eva Samková a Tomáš Kraus. Pardon, já si tady jenom přepojím tohle, já vás u nás vítám, gratuluju vám k vašim výsledkům, protože to je něco obdivuhodného, že jste zase vyhrála, my si to totiž tady kousek z toho pustíme potom, ale já jsem řekl dvojnásobní mistři světa, protože jako dvojice jste teďko vyhráli, ale vy jste samostatně taky dvojnásobný mistr světa a vy jste teď čerstvě dvojnásobná mistryně a ještě jste olympijská, ne? No, bohužel nejsem dvojnásobná, nejste? Zatím jenom jednonásobná. Jo, no, to jedno byl světej pohár. No, právě. No, já to dal do mistrovství světa. No. Ale tak se podíváme tady na ukázku, jak jezdíte, kdyby tady byl náhodou někdo, kdo to neví, tak aby se podíval, jak to chodí, když jede Eva Samková. To je mistrovství světa. Jo, to je mistrovství světa. Je to jednoduchý, to je ta první většinou. Ne, to nebylo to tak, ono to vypadá, ale nebylo to samozřejmě tak jako... No, vypadá to ale výborně. Mně se líbí ten cíl vždycky, no, když se ruce zvedneš a hodíš tím prknem. No ne, tak vypadá to výborně a hlavně to dobře dopadlo. No, no, nejhezčí je vidět ten výsledek na konci první Samková. Takže no, gratulujeme a připijeme si na to ještě. Na druhou stranu, já jsem si říkal, tak vy už jste tady byla, díky tomu taky jste tak úspěšná, to víme. Jo, to jste říkal jenom vlastně. Tady vždycky opakujeme. Ty sportovci, pokud chtějí někam něčeho dosáhnout, musí sem a pak to jde už. Ale já jsem si říkal, když jsem o tom přemýšlel dneska, že já mám velmi laické zkušenosti jako vůbec s horama a tak. Jako dítě jsem musel na ty lyžařské výcviky, ale... Tak na zdraví a na ty vaše mistrovské tituly a na tu vaši spolupráci. Děkujeme. Hmm. Ale říkal jsem si, že tam je přece vždycky strašný problém, nebo byl třeba sníh, že se neví, jaký ráno bude. Ráno takhle? Jo, myslíte, jako, že pro ty mazače večer, nebo pro nás? No, takový je závod. Je od... Oni jsou to trošku kouzelníci. Ne, ale závod je od kolika třeba? Pro nás tak od 12. Od 12, trénink, no. Od 10. Takže dopoledne se na to podívá, jak to vypadá. Teď těch... Všechno je hotový už večer, ne? No, ono už ráno toho už moc neudělá. Když to jako pokazí večer, tak už je to problém. Večer. Dobře, no a co, když to v noci zvrhne ještě? No to by on měl čekat, oni zkoukají na všechny různé předpovědi a tak. A má teda připravený tři prkna, protože čeká jako... Jo, on namaže tři různě, no, a podle toho ještě se ráno podívá, no, no, vybere. A hlavně se to mění dopoledne a odpoledne třeba teplejc, že jo, tak to jakoby čeká, že bude v průběhu dne se oteplovat, tak ráno na první jízdu dá jako studenější vosk a na finále třeba dá zase něco. Ale vy prý máte nějakýho hvězdnýho toho mazače. Kanaděna mám, no, tak ten jo. Mazal už Kanaděnům ve Vancouveru, tam měl zlatou a stříbrnou. A on je nějaký hádavej, nebo co? Ne, on je. On mazal i mě přeci. A jo. Mě mazal v Americe. Jediným, no, komu nemazal jsem já, no. Jo, zatím jo. A proto to možná nevyšlo. Ne, ale on je prý takový jako svéráznej. Tak oni, podle mě, ten on má rád svůj klid, ne? No, tak to my všichni pak už u konci sezóny. No a pak je ta technika, to už jsme tady probírali, tenkrát to vy máte takovou, že to je i vidět pro lajka. Že vy to prostě děláte nějak jinak, tak oni se to určitě snaží kopírovat, ne? No, asi snaží, ale zatím, já nevím, já měla pocit, že taky už jako to budou, tak já nevím, co tam, proč to furt nedělají. Ne, tak on je to nějaký... Ale ta špička se fakt vyrovnává, ono to zdá, že když porovnáte závody, já nevím, třeba v Soči, když jsem měla, tak tam no. Víceméně jsem měla furt od začátku první a to teďka už se neděje víceméně. No, když už dojedu... Třeba důležitý je dojet první. No, když člověk dojede první, ale je to jako, je to těsný a je to zábavnější teda na druhou stranu. Ale tak museli ty holky se trochu posouvat a více hejbaj, ale třeba zase jako já nevím, zase říkají, že zase tak dobrý jako nejsme, nebo věří sami sobě, tak jo. Tam dělají co ty věci. Co myslíte vy? Máš.
Důležitý je být první v cíli, to jsme si tady už řekli, že jo, to je samozřejmě. Ale FK je opravdu výjimečná v některých věcech, co se týkají pohybu. No. A dokáže vlastně zareagovat na té trati tak, jak ty holky nedokážou nacvičit. Jo. A to si myslím, že alfa omega těchto disciplín, ať už skikrosu nebo snowboard crossu, a myslím si, že Češi mají nějakou takovou zvláštní dobrou... dobrý předpoklady, dispozici k tomu, aby byli v tomhle úspěšní. Jo. A myslím si, že právě my to jako nepřeperem penězma, třeba vůči Švýcarům nebo Francouzům, Američanům, Kanaďanům, nemáme úplně tu výhodu toho, že máme jakoby násobně víc peněz a oni dokážou hodně dobře trénovat a dokážou natrénovat ty situace, které se dají předvídat. Aha. Ale my prostě nějakým způsobem takovou tou českou chytrostí na tom místě a tím instinktem dokážeme jakoby si tam udělat tu kličku a poradit si s tím. Jako třeba minule jste tady ukazovali ve Feldberku Evku, jak vyjela pozdě, tak tam vlastně ta spolupráce trenér, závodnice zahrála tu svoji roli a myslím si, že Kanaďan by si tohle to prostě nedovolil. No ono je to zajímavý taky proto, tak jak je to tam, vy nemusíte držet dietu, protože vlastně čím jste těžší, tím líp jedete. Kila jedou. Že? Ne, líp, ale rychle. Čili časem by vás tam mohli jeřábem dát na prkno. A vy byste se řítila. No občas tam taky někdo takový byl, ale pak je pravda, zase jako neovládáte to prkno a zvedáte, přece jenom děláme dost dřepů. Ta hranice tam někde je, jako, kde, už je to, kde už je to skoro blbý. Jako ono, se dřív říkalo, že nám slalom a jistě nejdou taky kvůli stravě, že teda v komunismu, že jsme plní knedlíků a omáček a tak. A že pak se to s náma pere mezi těma brankama. Ale ne, ale že celkově ta strava a tak dále. A tak si myslím, že tady naopak, že zřejmě možná 2-3 pivka před cestou jsou dobrý. No jo, jasný. To, ne, jako ale přímo před cestou nahoru, ne? Ne, ale dietu to nevyžaduje, jako ne. že si nemusíte držet váhu. Ne, ona tam je taková chvilka kolem té třetí, čtvrtý jízdy, kdy člověk už opravdu je docela vysílený a potřebuje pořád podávat takový jako bystrý výkon. Jo? To není jenom o tom, že může... jako vytáhnout nejvíc na tlaky na nohy, ale i to, že jako zareagovat rychle a být opravdu pohotový. A když je člověk kožený nebo vyřízený nebo není tak jako dobře, stuhlej. Přesně tak, je unavený, tak začne tohleto hůř fungovat. Jo. Takže samozřejmě sice může být člověk těžší, ale musí být pořád dobře natrénovaný, hodně dobře fyzicky připravený a jako najít tu hranici není úplně lehký. Takže být pořád těžší asi není úplně řešení, tak co myslíš. Můžete být taky těžší jako ve svalech, ne v tuku, že jo? No, takže... A ty svaly jsou těžší trošku, takže je přece jenom lepší vozit sebou svaly a mít 80 než 80 v tuku, no třeba. Ježíš, co je tohleto? Tady máme ukázku, jo. To je ježdění někde úplně jinde. Je to krása. To můžete říct k tomu svoje. To je... tohle je islandský helisking, no, to je opravdu zážitek. Jak čujete, islandský? Helisking. Nahoru se lítá helikoptérou a dolů se jezdí opravdu. Dolů se jede vlastně po skále, která je mírně rozsvěžená. No, tak to. Vidíte tam moře, tak máte pěkný výhledy a... Jo, to a... se stihne člověk kouknout. No a pak tady máme tohle, hele. Legendární. To jsou hříchy mládí, to už neplatí. A co to je? To už by měli vymazat. Hele, co to je? Já na to koukal jak puk. Tam se jezdí po šutrech, že jo? Hele. Teď už to není tak ojedinělý, ale tenkrát, když jsme to vytvořili, tak to byl jako zajímavý počin, no. Myslím, že David Císař přišel. No ne, to vypadá, že jste přehlídli, že tam není sníh. To měl být ten hec, že jo, jenomže já teďka říkám dětem, aby jezdili v helmě na lyžích a na kole a tohle to by prostě neměli vidět, že jo, protože to už neplatí, tohle už se nekouká. No a tohle jste vy, jo? No tohle je jiná věc, jo, tohle samozřejmě bych rád děti... A tohle jste vy? Tohle jsem já, no, tohle je, no. No tak to se taky na to mrkneme. Tak to taky není úplně v pořádku, že jo? My máme takový, no... Jste tam bles a já hned cítím očák. A to ale tam vůbec necítíte, to byste... No já věřím, že tam bych necítil nic. On Krausek medituje, no. No ono to vypadá, že to je nějaký v rámci tepů takový. No on tam byl tak dlouho chudák, že to musel zrychlit. Já jsem to posílal kamarádům a ono to trvá asi 10 minut, jo. Takže já jsem potřeboval to zkrátit tak, abych to mohl poslat. A to je jako váš požitek tohle? No... Kolik to mělo? To byl můj rekord vlastně, protože já si do toho dávám hodně soli, do té vody, jo, protože ona normálně zamrzá, že jo. Jo, takhle. A když tam dáte hodně soli, tak tu teplotu snížíte, tu teplotu vlastně tu hnutí. Ano.
a máte šanci, že to nemusíte tolik sekat. Ano, no, to je důležité, aby mě to hned nezmrzlo. No. Právě, no, protože to byste si pak nemohli. To bych si tam necaktal, no. No, no. A to, čili jako, si osolíte ledovku. Osolím si ledovku. Vlezete si tam. Vlezu do ní. A sleduju, jestli to bude hrozný nebo příšerný. No. A mezi, budete se divit, ale mezi čtvrtou a pátou minutou to najednou bylo dobrý. Tyjo. Najednou jsem seděl a říkal jsem, tyjo, abych tady mohl vydržet klidně půl. Já vím, no, to než zmrznete, tak je taky takový euforický. No a pak kolem šestý minuty začala být strašná zima a říkal jsem si, jako, stačilo, tak jsem si vylezl. Já jsem si říkal, jestli to je nějaký váš rituálek takový. To ne, ale pochopil jsem, nebo... Kdokoliv zkusí tuhle zálibu, Evka to taky jako vyzkoušela. Taková libůstka to je, no. To no, člověk no. Si pak tam, na tom tak ulítne podobnou. A chodí prostě. Ale je to horká vana. Je to z druhý strany. Když mě jako... pak hrozný vedro, já si vždycky napustím horkou vanu, sedím tam 10 minut, začnu se potit a jdu pryč. A protože já taky, no. No, to nem... a tady... no ale furt lepší než tadyhle. Jako... Zkoušel jste to? Tohle? No. Ani to nevypadá, že bych to dělal. Jako, že byste to chtěl zkusit. No, to. No. No a to je právě možná ten důvod, proč vám to nepřijde jako dobrý. No? Ne, tak mně to přijde i nepřirozený. Já mám pocit, že když je tam led na vrchu, že to je znamení pro člověka, sem nechoď. No a to přesně, to zmrzlý, a to já jsem si přesně myslel 40 let, úplně přesně. Jo. A pak jsem to, pak kamarád dělá jakoby takový setkání třikrát v týdnu u Labe, vlastně celou zimu. Tak jsme tak tam kolik chodíme. Kolik jich je? Těch lidí nebo? No, těch, co se tak scházejí u zmrzlýho Labe. No, je nás tak 15, ale pravidelně chodíme... pravidelně chodíme tak 4-5, jako když to opravdu jo, hodně zamrzne. Jo, a tam těch máte zprávy nějaký, nebo co? No, říkal trenér, že to, že občas jako se opravdu na těch otůželeckých... dýchánkách drží jako minuta ticha za ty, vím, za ty no, starší. Občas vynesou někoho tak stuhlýho, že ne, už... Ne, jakože opravdu odejde občas někdo, ale ano, říkal, ano. Že to většinou bývají lidi mezi 80 a 90, tak to si myslím, že je docela dobrý. Jako jo, se tak to je vlastně náhodný už. No, ale to není přitom samozřejmě, to je někdy no, mimo. No. Potom, no. Ale takže vy si chodíte také na Labe dávat, abyste to taky zkusila. No, tak my, protože jsme natáčeli spolu takový dokument, no. Tak jsme... Tak tam Tomik už jako v tu dobu se trochu otužoval a já jsem, no docela vlastně dost. A já jsem předtím začala taky občas jíst do vody, protože jsme byli v Argentíně a když jsme byli v Argentíně, byl tam ten studený oceán, tak jsme říkali, no tam musíme vlíst. No a pak jsem nějak se toho chytla a taky jsem začala chodit, no. Teď jsem taky byla, mám už taky jako takovej, mám vždycky takovej ručníček, plavky a teploměr, abych věděla, kolik ta voda má. Teď jsem byla u nás doma ve Vrchlabí, tak jsem taky šla do kačáku ráno se vykoupat. A jakou máte ráda teplotu teda? No tak, myslím si, v okolo těch 8 je to vlastně v pohodě, to pohoda je úplně 8, příjemný. No. Teďka doma jsme měli 6 a to záleží taky, jak často chodíte, jak jste zvyklí, no. Ale tak v nejstudenější jsem byla ve dvou a to už je takový, že to štípe a... Jo, jo, a počkej, to je důležitý, to jako ohromně důležitý je říct, ale že po těch 5-6 minutách člověk vyleze a je opravdu... Nadšený. Šťastný. No, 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 já jsem no, no. I bez toho. Máte no, úplně tak rudou jako, kůži jako a... Já jdu okolo a dělám, ještě, že tam nemůci. To máte úplně rudou kůži a je vám hrozný teplo. Úplně vás jako hřeje ta kůže, to celý tělo. No, a jenom se musíte smát a říkat si, jak je to vlastně skvělý. Dobře, tak je vidět, že ta zima vás úplně jako pohltila. A co děláte v létě? V létě je smutno. Já čekám celou zimu na léto. Ne, tam čerpáme z toho sluníčka, že od sluníčka. No, jako tak záleží. Jako, ale taky nejste na léto. Že člověk ani se... U té zimy, když máme fakt zima, tak se vždycky trochu přivoblíknete no, nebo něco, pravda, ale v tom létě už se víc neslíknete. Nedá, no já to vím, je strašný. No. A když nemůžete spát večer, když je teplo, já jsem z toho úplně rozčílená. No, vždycky. To bylo loni a teď to prý hrozí zase. No právě, no právě. A já už se z toho nervózní dopředu, už jsem takový připocený. Nejlepší je na louce, takhle s vínkem. Na vaše zdraví. Eva Samková, Tomáš Kraus.